Vytrvalý déšť skrápěl v sobotu 12. srpna od ranních hodin tenisové kurty v Aši, kde bylo vše připraveno ke třetímu ročníku sportovní a společenské akce Janda Open 2017. Celé setkání zahájil známý herec a moderátor Petr Rychlý a duše celé akce Jiří Janda. Přidal se i místostarosta Aše Pavel Klepáček. Na turnaji Janda Open vládne skvělá nálada a také díky vám. Co vás do Aše táhne? Do Aše mě táhne jenom, jsou to dvě věci. Je to pan Jiří Janda, který vlastně tohle vymyslel před 3 lety. A potom ta bezprostřední atmosféra prostě ašáků, a nejenom ašáků, ale lidi, kteří mají rádi sport. A pak se mi líbí vlastně ta letošní nápad, se mi velmi zalíbil, že vlastně z každé vstupenky vlastně, že se dá 100 korun na ten dětský domov. Takže mě to přišlo hrozně hezký. Jiří Janda řekl, že to byl váš nápad. Vzhledem k tomu, že já osobně mám 4 děti, tak samozřejmě k dětem mám velice blízko. A abych zase si nehřál tu všechnu polívčičku, tak zase pozor, město Aš upozornilo, kde vlastně ty peníze jsou potřeba. Takže vlastně město Aš, které se taky vlastně podílí sponzorsky na tomto turnaji, tak nám doporučili nebo nám poradili, kde ty peníze jsou potřeba. Znova říkám, a sám to tady cítíte, prostě je tady super atmosféra, prostě ty lidi to neberou jakoby, že nepřišli zakousnutý lidi, jako že to musí všichni vyhrát, ale přišli jsme se setkat, no a to se mi hrozně líbí. A hlavně jsem dojatý z toho, jak se ty lidi tady ke všem chovají, je to super. Třetí ročník Janda Open zahrozil počasím, ale čím je jiný oproti předcházejícím ročníkům? Tak 100% je jiný počtem hráčů, počtem diváků a co je nejpodstatnější pro mě, abych tohle vůbec mohl uspořádat, tak je jiný v tom, že letos jsem sehnal obrovské množství sponzorů, kteří dobrovolně mi pomohli jak finančně, tak koupí piva, vína, masa, takže v tomhle tomu to určitě úplně něco jiného. Jak dlouho trvá příprava takového turnaje tenisového, kde se sejdou vlastně VIP hosté? No, začalo to v podstatě před 3/4 rokem, protože před 3/4 rokem jsem musel začít objednávat hotel v Batelstru. A ty největší přípravy měsíc a teďka poslední týden v podstatě jedu non-stop. 5x 18 hodin denně, samozřejmě s partou lidí, kterým prostě důvěřuju absolutně. Vládne tady skvělá nálada, svým dílem přispívá i Petr Rychlý, který je neuvěřitelně vtipný a samozřejmě rozdává úsměvy nalevo napravo. Vážíš si toho, že je tady? Jako Péťa je prostě pro mě, zaprvé je to pro mě kamarád obrovský, strašně si důvěřujeme. Víme, že jeden bez druhého prostě tohleto bychom nedokázali. A já vím, že bych bez Petra takovou účast neměl, to víme všichni. Takže Petrovi strašně moc děkuju a já si to obrovsky vážím. Nabízí se otázka, jestli bude také Janda Open 2018. 100% Janda Open 2018 bude. Jestli to bude také veliký, nebo jestli to bude ještě větší, nebo jestli to bude menší, nemůžu říct. Počasí se načas umoudřilo a líté boje čtveřic probíhaly na všech kurtech tenisového areálu. Přišli i děti z dětského domova v Aši. Pro ně bylo připraveno kouzelnické představení, které nadšeně odměnili potleskem. Součástí setkání bylo losování lístků a prakticky všichni hosté dostali ceny. A hostů bylo opravdu hodně. Došlo i na dojemné předání šeku na více než 21 000 korun, který převzala zástupkyně dětského domova v Aši, neboť pořadatelé věnovali z každé vstupenky 100 korun právě dětskému domovu. Jiří Janda s Petrem Rychlým dokázali, že lze nejen příjemně pobavit rekordní počet hostů skvěle připraveného turnaje, ale lze i pomoci dobré věci. Na setkání na tenisových kurtech nechybělo nic, k dispozici bylo občerstvení, kulturní program s kapelou Kartáč a dalšími hudebními hosty. A Petr Rychlý se zdál jako úplný nezmar. Nejenže odehrál své zápasy, rozdával vtip a úsměvy na všechny strany, ale trpělivě se fotil se zájemci o památku. Dokonce si zahrál tenis s dětmi za již vydatného deště, který večer opět udeřil. A to není vše. Po náročném dni v sobě našel sílu na vlastní pěvecké vystoupení. Věřme, že sportovně společenské setkání Janda Open, které nasadilo laťku hodně vysoko, zůstane tradicí v Aši.